Hezký den. Dobrý den. Dobrý den, Michálo. Ahoj. Hezký den. Michálo. Michálo, ty si napsala, snad mi budeš rozumět, že děláš výškové práce. Ano, já bych si na barák. No, na barák. Já bych si ale na barák. To my přesně tady v Superstar potřebujeme. Jo? Soutěžící, kteří dělají výškové práce hlasem, ale. A tak. Víš, jako výškové. Jako, na hloubky práce, ale taky může, jako. Jo? Jo? Tak my se na to strašně těšíme. Já taky. Protože výškové práce u holky jsou vždycky, teda pokud se to povede, nám příjemné. Těšíš se? Jo, trochu nervózní. Jo? Ale nemusíš být nervózna. Ano. První dojem si udělala výborný. Výborný. Děkuji. Tvým vzorem je Jean-Paul Belmondo. Ano, anebo Jackie Chan. A jaký film máš ráda od Belmonda? Zvíře. Zvíře. Já taky. Já taky, zvíře. Tam, jak on padá na schody mockrát, to dobrý. Míšo, jak dlouho žiješ v České republice? Já už dlouho. To vidno. We'll be right back.